Zářijové vysílání magazínu Hasiči zahájíme dalším dílem našeho seriálu o historii hasičů. Potom vás spolu s kolegy z Českého Červeného kříže naučíme vyplachovat oko a na závěr se podíváme na oslavy 150 let sboru dobrovolných hasičů v Ústí nad Orlicí. V našem miniseriálu o historii hasičů jsme se zatím zabývali jenom začátky hašení a stříkačkami, ale... Provozu těch stříkaček byla třeba samozřejmě celá řada armatur, které pomáhaly dostat tu vodu do těch stříkaček a zase od těch stříkaček na požár. No a jak šel vývoj, jak říkám, nejdřív to tam byla ty kožené vědra, byla doba kožená, pak přišla doba měděná, pak přišla doba hliníková, to už jsou tady tyhle armatury od těch 40. let minulého století, to přešlo všechno na hliník a dneska máme dobu plastovou. Dobu plastovou. A ta ještě tady v muzeu není. Ono přechod té doby měděné na tu dobu hliníkovou byl poměrně náhlý. Nebyly se schopny firmy v Čechách za první republiky domluvit na jednotném typu spojky. Proto problém byl s těma stříkačkama u požáru, že si nemohli vzájemně vypomoci. Ani s hadicema, ani s připojením dalším, protože každá ta stříkačka od každého výrobce měla nějaký jiný systém. Toho propojování. Ale přišel v roce 1942 protektorát a protektorátní nařízení, které vlastně všechno sjednotilo na tu německou hliníkovou DIN spojku. A proto i výzbroj na tenkrát začala dělat takové ty různé přechody těch šroubení měděných, mosazných, používaných tady na stříkačkách, na ty hliníkové německé DIN spojky. Dalším takovým problémem u požáru, a tím největším by se dalo říct, byl kouř. Kouř jako takový, který snižoval viditelnost, ale to nebylo to nejhorší. On měl taky toxický, jedovatý a docházelo často k otravám a vlastně k úmrtí i těch zasahujících hasičů. Proto se od prvopočátku snažili proti tomu kouři nějakým způsobem chránit. Zpočátku to byly takové jednoduché masky. Oni jsou vlastně, to nechci tady sundávat, v tom, že se používali ještě u toho, bych řekl, celkem primitivní filtry, které byly z mořské houby udělané na to. Ta mořská houba víceméně chránila pouze proti těm tuhým částicím v tom kouři, ale už je nechránila proti těm toxickým látkám, které ve splodinách toho hoření jsou občas obsazeny. Proto se začaly už potom vyvíjet takové speciální filtry, až k těm izolačním hasicím přístrojům, které se používaly už potom v 50. letech minulého století. Původně se zmínilo o tom, že se vyhlašovalo těmi zvony ten poplach pro tu obec, pro lidi, pro hasiče. Ale přišlo takové období, kdy se ty zvony, zase to bylo válečné období, že jo? První světové války, kde se rekvírovali, aby bylo na hilzny, na patrony. A v podstatě byl povno problém, jak ten poplach vyhlašovat. Proto to byly ty různé trompety, trubky, jak tady vidíte. Protože oni si veškeré signály a povely dokázali pomocí těch trumpet, píšťalek předávat všechny povely a signály, které potřebovali pro provedení toho zásahu. Za první světové války se vlastně začaly používat tyfony. Tyfon v podstatě z překladu z řečtiny znamenalo řvoucí bůh. Byl to jednoduchý princip, jak jsem řekl, na základě stlačeného vzduchu. Muselo se to napumpovat. Ono to mohlo být připraveno, už napumpované. Tak teď si zapumpujete. Nebudu moc pumpovat. A pomocí tady toho... A ještě to mělo... To, že se dál, výška toho tónu se dala měnit tady touhle páčkou, která u toho bylo. Byly tady další prostředky, které se dál rozvíjely. Takovým tím nejstarším tady z toho je vlastně ten oznamovatel požáru. Byl to hasič, který byl instalován v některých na určitých domech, v určitých ulicích v Praze. A bylo to napojeno na telegraf a bylo to propojeno na tu centrální stanici v Praze na Sokolské.
Každý ten hlasič měl svůj specifický ten kód, jo, z těch teček a čárek a podle toho oni věděli, kam mají jet, kde se ten hlasič nachází. Jsou období, kdy se návštěvníci můžou sem přijít podívat k vám na Kolčavku do muzea? Samozřejmě, proto to muzeum bylo vlastně už od roku 2007 otevřeno s tím, že je zpřístupněno i veřejnosti. V podstatě vždycky o víkendech to i lidé, kteří tady procházejí někde kolem po té pěší stezce za Rokytkou, tak rádi se přijdou podívat. Jinak samozřejmě kdykoliv, pokud si zavolají na telefonní číslo, které tam na bráně je uvedeno, tak velice rádi jim návštěvu tohoto muzea umožníme. Muzeum bylo taky certifikováno, sice ne jako muzeum, protože tam se musí splnit nějaké zákonné požadavky ještě toho, ale je to certifikováno Mezinárodní hasičskou organizací CTIF jako rozsáhlá sbírka muzeální povahy. Čili splňuje to v podstatě všechny požadavky, které na to muzea jsou. Vedeme přírůstkovou knihu, zpracováváme taky dokumentace, publikujeme o té naší činnosti. Jedině, co tady není úplně, bych řekl v tom, že tady nejsou nějaké ty interaktivní prvky, jak se dneska na těch muzeích vyžaduje. Že? Taky problematická možná by tady byla návštěva handicapovaných osob, protože jak vidíte, ten průjezd toho vozíku je tady tak bych řekl. Jo. Zrak je to nejcennější, co máme. Znáte to? Takové to, spadlo mi něco do oka, začínám slzet, mohlo to být tak. Olej při vaření, jsme v domácnosti. Jak úplně ten prvopočátek? Co udělat dobře, tak abychom si třeba ten zrak ještě více nepoškodili? No, v první řadě je potřeba uvědomit si, že zrak, tedy oko, je párový orgán. To znamená, ať už s tím okem budeme dělat cokoliv, měli bychom stejnou péči věnovat i tomu druhému. A vlastně i při tom ošetřování postupovat tak, že ošetřuju ne jedno, ale dvě. Na to se velmi často zapomíná a potom jsou z toho dlouhodobé následky, protože vlastně oko nemůžeme oddělit a nemůžeme říct jenom jednomu, aby něco dělalo a druhému. Druhé ne. Jasně. Tak co třeba ten olej? Docela často smažíme, vaříme, různě to stříká a zasáhne olej naše oko. V podstatě jakákoliv tekutina, která se nám do toho oka dostane, ať už je to olej, nebo je to jar, protože si sáhnu do oka, nebo prací prášek, nebo nějaká chemikálie při domácím kutění, tak v podstatě nejjednodušší a nejrychlejší cestou je provést výplach oka pod tekoucí vodou. To v domácnosti je dostupné v podstatě na každém místě, takže to je pro nás to nejjednodušší, co v tu chvíli můžeme udělat. Tak a teď si budeme ukázat, jak na ten výplach správně. Pustíme vodu, důležité je, aby ta voda nebyla horká a bude to takový střední proud. Ještě nyní. Tak, ono. Otevřít. Tak, promiň. Vrátili jsme se z koupelny, oči máme vypláchnuté, co dál? Teď potřebujeme zkontrolovat, jestli tam nezůstaly nějaké nečistoty mechanicky. Takže otevřeme, odhalíme spodní víčko, podívej se dolů, podívej se nahoru. Tak, to samé s horním víčkem, doleva se podívej, doprava. Tak, vidíme, že žádné nečistoty tam nejsou, pro nás okem viditelné, nicméně oko je podrážděné, bolestivé a protože víme, že oko je párový orgán, no tak přistoupíme k zaslepení toho oka, ale tím pádem ne jenom jednoho, ale obou a použijeme k tomu čisté štverce sterilní, kdy přiložíme do jednoho oka, abychom vlastně vyslali oční jamku, druhé oko. No tady už musíme být poměrně šikovní, abychom to zvládli sami. Ano, a nebo můžeme použít asistenci toho člověka, který je poraněný. Tak podrž si, prosím, na jednom oku, výborně, podrž si i druhé, prosím, děkuji. Pokud nám může pomoct, je to dobré ho takhle zaměstnat, protože alespoň nemyslí na to, že je to pro něj přeci jenom diskomfortní situace. Tak, přikládám obvaz, můžeš pustit.
A tímhle způsobem. No a proto jsme šáhli buď do naší domácí lékárny, nebo třeba do autolékárničky. Nebo třeba do autolékárničky, přesně tak. Pokud by se stalo, že materiál obvazový nebudeme mít žádný, pak by bylo potřeba využít improvizovaných prostředků, to znamená třeba šátek, šálu, útěrku, něco, čím dokážeme tu hlavu ovázat, abychom ji příliš netisnili a zároveň, aby to bylo opravdu neprůhledné. Tady jenom založím, až dojdu na konec obvazu. Důležité je, aby ten obvaz nebyl utažený, aby ho to netísnilo. Teď úplně nejhorší varianta. Nemáme nic sterilního doma. Důležité je ty oči. On je stejně bude mít zavřené, protože ho tam něco dráždí. Takže důležité je, aby ty oči byly zakryté proti průhledu, aby to bylo neprůhledné. Takže i když to nebude sterilní, je to v pořádku. V nemocnici už to potom nějakým způsobem dokáží ošetřit, třeba proti případné otravě krve a tak. Takže čímkoliv. My jsme teď našemu figurantovi zakryli oči, nemáme ho tady nechat samotného, že ne? Určitě ne, ten člověk v okamžiku, kdy mu zakryjeme oči, tak přijde o dominantní smysl, to znamená, že nastupují pocity frustrace a dezorientace a strachu, protože neví, co má dělat, neví, kde je. Určitě ještě dobrá připomínka nezakrývat mu uši, abychom ho v rámci té první pomoci neofačovali jako mumie a potom by přišel i o ten druhý dominantní a to už by bylo opravdu velice náročné pro mozek. Takže ho nenechávat bez dozoru a určitě s ním teď v tuhle chvíli nikam nechodit. Ideální ještě ho posadit i třeba z té židle potom na podlahu, protože se mu může zamotat hlava, mohl by nám upadnout a vyčkat teda do příjezdu záchranky přímo na místě a zavést záchranku až přímo do místnosti, nechodit jim nikam naproti, protože pro toho člověka by to mohlo být nebezpečné. No a my si z toho dnešního povídání budeme pamatovat, že oči jsou párový orgán. Naučili jsme se krásně vyplachovat, zafačovat a nezapomeneme na to, že takového člověka nenecháme o samotě. Nedaleko hasičské zbrojnice v centru města se návštěvníkům předvedla historická i moderní hasičská technika. Na přilehlém parkovišti vyrostl skákací hrad. Děti si rovněž vychutnali námořnickou pohádku, divadla jojo či malování na tělo nebo obličej. Těšit se mohli na různé soutěže. Dělali jsme to ve spolupráci s městským muzeem. U nás se konají 4 stanoviště, spíše sportovně zaměřená. Úkolem bylo chození po chůdách, slalom nebo střílení. Z lékárničky Českého červeného kříže děti vybírali předměty, které do ní nepatří. Vyzkoušet si také mohli, jak poskytnout první pomoc. Další 4 stanoviště na ně čekala v předprostoru muzea nebo přímo v něm. Zkoušíme ručními hasičskými stříkačkami sestřelit cívky. Další věc je, zkoušíme se s dětmi oblékat do hasičských oděvů, včetně nesmí chybět přilba a nesmí chybět rukavice plus boty. Vědomosti si děti otestovali v rámci dvojice kvízů s hasičskou tématikou. Stejné téma bylo i obsahem filmů, které se promítaly v útrobách Hernichovy vily. Příchozí si mohli prohlédnout výstavu věnovanou 150 letům dobrovolných hasičů. Oslavy se nenechal ujít i hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. 150. výročí patří mezi ta, která už opravdu jsou zaznamenání hodná, protože většina sborů v současné době slaví 130, 135, 140 let a je vidět, že v Ústí nad Orlicí občané založili svůj sbor výrazně dříve. Součástí byla také praktická ukázka činnosti dobrovolných hasičů u fingované dopravní nehody. Teďka aktuálně velitel zásahu s přenosným mikrofonem komentuje veškerou činnost, veškeré vybavení, které je potřeba ke zdárnému zvládnutí dopravní nehody, aby všechno proběhlo tak, jak má. Zatímco pro některé je práce hasiče posláním, jiní o této dráze zprvu neuvažovali nebo se k ní dostali náhodou. K hasičům mě vedl původně požární sport, potom jsem se dostala do výboru a nakonec jsem se stala starostkou dobrovolných hasičů v Ústí nad Orlicí 1. Jako dítě nejdřív neplánoval, pak mě to začalo zajímat, ale už mi bylo relativně moc, už mi bylo 15-16 let a měl jsem pocit, že bych měl začínat dřív. No a teď mi místní hasiči nabídli, jestli se nechci stát členem a to neodmítnu. V rámci Superpohráru sestavujeme pravidelně tým, jak dobrovolníci, tak profesionálové, tak zástupci Pardubického kraje a já v tom týmu jsem obvykle strojník. Závěr oslav se soustředil do prostor hasičské zbrojnice, kde na příchozí čekal další kulturní program.
Hastex a Hasper, výrobce přenosných a pojízdných hasicích přístrojů, sponzor pořadu.